Ahora vamos a ver el rancho. Una nota. E foi dos meus amigos a pescar. A gente sempre tem uma pessoa que chorar aqui, né? Então, se for ali na minha casa, eu tenho uma hora cá. A gente vai pescar, a gente vai pescar, a gente vai pescar. Vamos lá, vocês, cara. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Já tady vidím spoustu lidí, který jsem viděl před 10 lety. A to je strašně, strašně hezké, hezké taky. Takže, kamarádi, děkujeme za to, že jste přišli, moc si to vážíme. A teďka ještě s náma. Dáme ještě jednu, dáme ještě jednu.